Krásný večer, krásné ráno, krásné odpoledne, záleží. Pro Ano. nás noc jako vyšitá. My se posouváme v čase, posouváme že? V čase. Skoro půl třetí Skoro půl mám. třetí ráno, Ano, my jsme ano. se ježí jak vymačkaný pomerančový džus. Já jsem chtěl říct jak dvě mouchy, ale vůbec nevím, proč jsem to jako... Moucha je svěží? No to, no proto říkám, že nevím vlastně, proč jsem to chtěl Já jsem, říct. Ale hodím backflip. Ty kro... To dost pár, dobrý. Jinak, asi jste pochopili, že Lukáš je ta limetková kráva něco? Ježiš. Bacha, žralok. Ty vole, moje čepka. Kousni si do ně. Počkej, tak ať ten kloobrc. Ale prdlaj svoje. Podám. Taková motočka. Jsi s tak kopítkem, viď? Au. Ach jo, to krásno, dobrý jump. Ham. No, běž si tam, no. Mungi. Jo, čau. Nazdar. Čau, Mungo. Ne, no, už vypadáš štipně, ne jako šerif. Ne jako nějaká ruka zákona. Co ti přijde? Nějaká autorita. Přijde ti vtipný, že nemám vlasy? Ej. No, běž za ním hezky nahoru. Ne, ne. Já se tady zkouhám. Blázen. Já jdu ke kormidlu. Blázen ten žralok. Já to otočím. Ještě to je druhý. tam nejdu. Počkej, já potřebuji na stříčku. Jo, vysaď mě prosím. To víš, já že jsem jo. si chtěl vylít po té hlavě. Tak vysadím tady ke žralokovi. Nezastavujeme, máme zpoždění. Tak. No, no to nechám osudu. Joj. Kam jdeš, blbečku, máš nohy, kde nebo co? Kam se myslí, jdeš? Blbej žraloku, pust. Co je to? Jsem krotitel žraloku. Můžu to otevřít? Ne, můžu to sakra, moje kopítka na to nemají dostatečnou páru. Já tě pomůču. Dostaneš kopítkem zase. Ty krávo do hajzlu. Kdo z nás? Já nevím. Já taky nevím. Mě to brní. Jej, já mě jsem ne? V hodě. Hele, jo, byl jsi pod vodou. Byl jsem pod vodou, ale mě to nebrnilo. Seš níž? No, sakra. To je škody. Tak ty jo, to byla taky docela intenzivní první to, že jo? Byl to soubojíček. No, takže vás vítáme. Jo, no, to jsem gej. U Gang Beastů další. Takže lajky, ať to vidíme, že jo? Jo, lajky. Lajky, ať to vidí. Zase 8 výher, náhodní mapy. Po každém... To je fajn tohle to. Jo, to je lepší než... To je takový super, že se člověk aspoň vyzkouší všechny možný zabrali. Přesně. Nemusím přemýšlet, co jsme hráli, co jsme hráli. Přesně to, tak. Ojojoj. Hej, ale tak jako... Ale tak jako vlastně. Ale tak jako ty vole... Cheaty fingo. Víš, to je nejhorší, že i s těma cheatama prohráváš, Lukáši. Ty to teď vyhrávám. No, to jsi předtím taky vyhrával, že jo? Já jsem nikdy předtím necheatoval, teď. Jo, takhle. Víš jak. Tak jsem zvědavý, jak, jsem víc trubce, já jsem jak dopadne tohle video. Jaj, aj, aj, kopičko, aaa! Gang Beasts. Drsňák. Jako cheaty, tím zase tak moc nefungují, ne? Tak já nemusím, jako, že cheatovat, takže bude jako, to bude jako 8-0, jo. Aby to bylo nenápadný. Já jsem myslel aspoň, že se bude snažit vyhrávat. Jo, jo? Tak já, dobře, dobře. Já to udržuju tak jako v pohodě. A jsem skaláci. Jo, ale musím dělat. Bude to super, jo. To nevím, jestli bylo chytrý. Tady mi ten skok nějak nejde. Uh-oh. Či to poskočím? No, nevím. No, jasný. Dinkle, tak to křuplo. Já jsem se nepamatoval, jestli jediná, co to je se splonit. Ale jak bude přesně, hop, a dotyče. Oh, mašinka, no, krása. A jo, no, vyhrajeme. Už si to balím. Já taky, ne, svíňáku. Blbá. Blbá kráva, ty vole. Jsi blbá kráva. Troubelí, ne, ten. Ne, tam nejdu. Ale jo. Nejdu. Zbájem, saláte. Ta ne. Jako cheaty zatím tím moc nefungují, kámo. Já tě nechám vyhrát. Dobře. Já to začnu plně využívat cheaty až tak od druhé poloviny. Dobře, dobře. Beru tě za slovo. Balón, a diváci určitě taky. Vzducholoď, balón, vzducholoď, balón. Jo. A kloužu se dolů. Dodů. Uuuu.
To bylo rychlý. Mám barák, ale mi to jedno. Máš padák, jo? Jo. Jo, takhle, já jsem myslel, že máš... Tak já nemám padáka, je mi to jedno. Jo, já jsem myslel, že cheaty jsi měl padákový nějaký. Rozumíte, skoro nenápadně. No. Kulturní zábraný, nápadně. Kulturní si své zábraný. Říkám, kulturní si své zábraný. Zábraný. Pustu stědu jít toho. Tak. Jseš pěkný, jseš dobrý zpěvák. Já vím. Vyhrál zlatou malou. Zaspěv. Mhm. Jo. Hm. Skákaj, tě chytnu. No, snažím se, tam je to blbý to, zábradlí. Věř mi, moje kopítka mají dobrý prsty. Nevěřím. Blbý za... Chápeš to, ty vole? Blbý, Šery. Vole, podělaný, posran, zábradlí. Já taky nemůžu právě sundat. Skákej ty, já tě chytím. Ale tady se není. Hele, dobrý. Tak skákej, já tě chytím. Se chytnu sám. Ježišmarja. Jo. Oh-oh. Sebem nic. Já ti pomůžu. No, nepotřebuji. Ježišmarja. Ach jo, o kousek. Limetka. No jo, no. Limák. Limák. 3-3, já to udržuju tak jako v remíze. Jo, ale nakonec to vyhraješ. Hm? Jo, dobrý, dobrý. Já jenom abych věděl jako... Co řekl? Jsou v pořádku. Taktika byla... Oj! Neviděl taktiku. Hej. Mně přijel nákladák. Mně nebo tebe? Mně. Jo. To by bylo divný, kdyby přijel mě, že jo, když jsem na tom billboardu. Já vím, co říkám. Potom všem. Jo. Co tvoje bříško, Lukáši? Pohodě. Dobrý, v pořádku. Roste. Okej. Koukni se znovu do té trubky pro jistotu. Je mi dobře. Jo. Jura. Je mi dobře, je mi skvělé. Miluju. Že to a je tehle. Jo. Držím se. To je dobře. Možná. Já se držím tebe. To je problém, kámo, tohle zaprvé se držíme akorát sebe. Držíš se? No tak jako... Já tě začnu mlátit, jo? Mungi. Remajza. Je, hele, to je vysokopoligonový spodnější patro. Ten tam? No, když jsme tam životě? Spadli, Lukáši, právě. Já tam chci to užít. Zas tak si to tam asi nejde užít. Ach jo. A je, oh. Je. Já ani nevím, kde jsem. Na to, že bych vyhrál. Jo, tamhle. Víš co, Martine, křičela vrána. Ano, vím. Krá. No, když nedali si říct. Pojď na můj kru. Jdu. My jsme kru. Ty vole, ty jsi měl říct, že není stabilní, ne, ty magore? GMS kru. Já, pojď. Jo, voda, studená, nemám rád studená vodu. Čeku! Horku. Čeku! Mungi! Do hajzlu. No, jsme na dovody. No, Mungi. Do ledárny. Čet si teďka o tom? Přijde si o tom, že se odleme nějaká obrovská krána někde. Velká jak Londýn. No, nevím, jestli bys se s tomu měl smát. No to ne, ale jakože... Přestává jakože... Krá, nepříkáš, co řeknu, jak velká a... A moc se tomu zase směje. Obrovský. A moc se tomu zase směje, ty vole. Ale prostě, jak se to jako odlemuje a ty vole, to velký, ty vole. No to ti přijde vtipný, jako jo. No to ne, ale tak jako. Londýn není země, Lukáši, ty vole. A já vím. Padej do vody, ty země. Tam je. Ještě ti tam dám lavičku, ty vole. No dej mi se, ať líbí lezu, prosím ti, děku. Tady házíš. No s tebou ne. Já chápu, že když mám si myslíš, že je Londýn země, tak... Já chápu, že mám barvu tenisáku, ale... Nezasloužíš žít. Ty se nezasloužíš. Au. Nalepím tě tady na to. Ty se nalepíš. Lepítko, tu tvojí pleškou to bude samo. Tě chytne za tu tvojí. Oj. Ten si ho tam vem. Jo, ty seš tamhle dole, hajzle. Jsem proskočil na správnou stranu. Oh. Pomoc. Jež. Kde jsem? Jo, tamhle dole. Jej. Mami, tam je plavě nějaký pán. Mami.
Ach, jo, ty vole. To je pak ošetřovatel. On se učí plavat s chobotnicemi. Přemýšlím, jestli z té tvojí vlhký omylu udělám short s tím. Ty v podě, tak to neudí. A jestli jo, tak to tak vyschne. To je super. Jak pramen. Joj. Hážu záda, zádíčka. Ó, oh, to je macan. Jsou chytní. Taky ho mít. Co bys s ním dělal, prosím tě? Už bych nepracoval. Věnoval bych se jiným činnostem. Nechal bys si z něj dělat odlitky akorát, jo? Chci se tak a podal bych je v obcích. No, živil bych se s ním. Jakože laso třeba bys? Nebo jako... No, koky na to se tu radši. Ne, kuličky nechci, já radši. Ty krásu. Sakra. Tenhle level ale nemám moc rád. Kdybych ho měl hodnotit, jako tak bude někde níž. Mně se líbí, jak to padá. Ty máš rád jako tyhle velký růžový věci, jo. Když jsou okolo tebe. Mně se líbí, jak to padá, nikdy nevíš, kde to padne, jak to padne, jestli to bude obrovské. Jestli to stříkne, nebo to nestříkne. Přesně tak. Ty tak přemýšlíš, kámo. Já jsem to, no, tak jako, že přemýšlel jsem, jaký jsou. Nad životem. Jo. To znám, mámo. Přemýšlel. Jaký máš priority, víš? Trošku mi to zmátlo, ale no, dobrý. Má to nevím, to úplně nevím, to no, očividně, jako no. To jako, já vůbec jako nepopírám. Já jsem tam, že od tebe koupil pole. No, zasem, sklidil. Zasem menil, sklidil. Oh, dobrý. Okej, okay, v pohodě, bezpečí. Tady se ti nic nestane, Lukáš. Bude se ty boční vrata nějak otevřít. A doufám, že se držím něčeho. To taky doufám, no, že se držíš. Držím, dobrý. No dobrý, vole, a co tam s tebou jako? Nic, musíš neskočit, já určitě k tomu neskočím asi. No jak, proč bych to vyskákal, když jsem na tom bezpečném místě nahoře? No, já jsem na tom bezpečném místě dole. Prostě tady bude muset nějak přežít. Dobře, ale ono to začne do sebe narážet, podle mě. Ty můžeš maximálně dělat to, jestli můžeš pokusit skočit ke mně. No jo, ale to je zase pokusit, víš co, nebo... prostě, proč já bych riskoval no, svůj cenný život? Ale já nemůžu nic. Můžeš! Ježiš. Vysoké, už se to taky se pokus. Už se to nějak moc otevírá. Au, mám tam... Tvoje vrata mám ve svý buňce. A já jsem v pohodě, koukej na mě. Jo, teď jo, my to mám první. To dobře, ježiš, ne? Se otevírá. Co se děje? Halo, prosím, můžete mi tam trochu... Mě to hrozně brní, co se je? Já jsem nervózní z toho. Já. No tak to brní. Ne? Drr. Spadnu barák asi. Asi jo, ne. To je dobrý vichr teda. Mm-hmm. To až přechází do tvý hry? To láme stromy. Já bych se jako pustil, abych si uvolil sílu, ale... No pust se. Já nevím, totiž... No, otočit. No víš co, jak to by ani jako nemůžu skočit, když tě tam ani... Když se točí, určitě tam bugou ty dveře, proto mi to brní. Asi jo, ne. Protože mi to tam nějak buguje. Asi pustím teda. Jo, pusť se. Pusť se jsem se. No, vidíš, jsi zdravý, v pohodě. V pořádku. Úplně. No dobrý, a co já jako mám teda dělat? Mi pověz. A co mám dělat já? Já nevím, tak vylez nahoru. Tak vidíš. Jo, vylez nahoru, jasně. Jednoduchý, ne? Pojď, můžem vzít klano. Ty vole. Jetpack. Laso. Růžový. Ty to máš furt jednoduchý dozora, ty můžeš skočit dolů. Já no dobrý, ale můžu skočit do vody, to tak můžeš, no? A to můžeš ty taky. No tak můžu. No tak to udělej, ne? Ty vole, bacha. Splašil se ti konťák, ty vole. Magore. Ty krávo, do hajzlu. Já si myslím, že se ukáže už je na to svém konťáku tady. To jo, já mám, proč já mám růžový, když jsem hnědej. To pojď tam mu udělej. No tak jo, tak tam jdu, ne? Jsem tam. Může spadne. No, spadne oba, že jo? A já se utopím dřív. No tak to si jo, no. Ale to by se tam třeba udělala vzduchová kapsa. Dobře to vybruje. Jo. Ty krávo. Už by to mohlo jako začít trochu plašit. Myslím, tak mám to? Ne, to nemusíš. Nenič mi to, ty pak odskočíš na ten růžové a co tady? No nič. Budu si pozavírat všechny dveře, abych se neutopil. To dobrý vichr venku. Mě tak fouká? No. Co říkno rozebírá barák? No tak ale nejdřív to dohrajem, ne? Pak se kouknem. Jo, teď jo. No tak co, někdo rozebírá barák, teď je to jedno. Přesně. Já se počítám na tom plese, ušetřím časí. Ušetřím, jo. Já se převísím na druhou stranu konťáku.
Jo. No, že se chytnu. A za chvíli začne odpočítávání asi, ne? Já jsem ani myslel, že to bude začne tak jako rozemátit, že se to... No, ono je to taky jako různý, no. Odpadá. Zatím je to dost... No a já ani nemůžu, vidí? Jo, dobrý už. Zatím je to dost klidný. Hop. Tak se takhle chytím, tak a budu mlátit nenápadně. Je, moje čepička! Bej tebou se pro ní mlátím. A budu tady nenápadně. Skoč tam. Je. No, vidíš to. Můžeš dosi, že růžu vláka. No. Ej. Sakra. Mongi. Taky jsem žbuňknul. To je dobře, ale je to, ty vole, 7? 7-4? Takže musím teďko jenom vyhrát? Aha. Sakra. 4krát. Jsi šikovný na matematiku, to... ano. A já jenom jednou, když to začíná. Lalala, tak začíná. Tak jo, no. A před... Přesně, chytnout. Ježišmarja. A vyhrát. Tak, jeden, už jenom 3krát. Pohodě. Ty se vyhraš. Uvidíme. Zlaťáky. Nazbíráš zlaťáky. Ano. Ale krásný by byl. Je. Krásný by bylo, kdybychom skončili 7-7 a potom se to prostě rozhodlo. Nabíjme. Ne, ty vole, museli jsme si vybrat stejný burger. Ty hajzle, vole. A on to ještě rozbije, ty vole. Co za prdý. Co děláš, ty magore? Proč se budu táhneš to zábradlí, ty vole? Já to říš, až bych podenul. Co děláš? Já to říš, až bych podenul, tak ho... Fakt? Nevím teda. Ježišmarja. No. Aby to ještě nevím, že se nehodilo, že to někam dále bude. To bylo rychlý. To bylo rychlý, no. Hmm? A můj klobouk se rychle splašilo, no. To ano. Už jenom dvakrát. Ale furt jenom jednou. Já vím, no, jenom že už je to... Ah, hele, metr. Metr ne. To si kuželko odcházím. Hodím mi do koše. Ne, proč to nemám do koše? Nehoj taky do koše, prosím. Kráva se nezdá, kráva je silný zvíře. Veselá? Klobouk pusto, tady se... Ano, máš ho konečně. Svině. Co po něm. Backflip, oh. Čekal, co kam? Tam. Jako čekal, no. Už se, sajrejte mojej. Plešatej, hnědej. Au. Jsi hnědej a hladkej. Něco mi to připomíná. Hop. Jojej. Ty krásno. Co to bylo, jsem tam. To jsme dojeli do druhého levelu pomalu, ne? Ty mali. Ta státka. Už jsem rád, krát. Že tahle blbá mapa skončila remízu. Tahle blbá mapa? Nemáš rád metro? Já z toho blbě vyskaku. A je, hele, to jsme ještě neměli. Skočíš na mě, nebo? Jo. Dobře. Z vrchu, jo, úplně. Z vrchu to bude. No, tak proč by to nešlo? Vydáš mě? Jo. Buď. Pác! Au, aj, ani, ani, kopítko, kopítko, kopítko. Svině jedna. Nejsem svině, jsem prase. Prase. Cože? Jsem kráva. Nejsem svině, jsem prase, ty. Já už se to trochu plete. Kdybyste věděli po tom všem, co nás tady dnes, včera dneska, aj, pálí, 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 pálí. Plešce, i já teď taky plešku. No ty vole, a mě se směješ, ty vole, ty svině prase. Prasnice, ej, ej, ne, nejdu. Ne. Už jenom jednou. Ne, ale remízka, která remízka, takže. Jo, jo. Tak jo, finále, 7-7. Teoretický finále. Teď se rozhodne. Ne, no, pokud nebere remíze. No. Pokud nebere remíze, ano. Maják, ten bývá podle mě, mně přijde, že bývá hrozně často na závěr, ten maják. Mně přijde, že jsem tam hrozně dlouho často viděl ty konfety. Já s tím jdu točit. Roztočíme zábavičku. Party, party, hardy. Kámo, ty máš fungovat se mnou, chápeš? Ne, nebudu s tebou fungovat. Máte s tebou výlohu tady. Ani hloupák. V kakalu? Ani hloupák.
to září do ksichtu, prostě tam otočil tady na tu stranu. Já? Ty jsi s tím začal. Seber ho, hoď je dolů, sak. Tak tady zamišlám šanci. Jelej. Ty má seber ho. Já nemůžu sebrat vůbec. Ne! Moc ti nefungoučí ty kámo. Já jsem zapomněl zapnul. No jasně, mistr výmluv. Přátelé, mějte se krásně, budeme se těšit příště a děkujeme za sledování. Ahoj. We'll be right back.